To obě možný dát i za nový z hodnotředního poslechu. I dozadu bubeníkové. A díky, že jsme dostali na straně 4 figury, kteří se vám snaží něco říct. První písnička se jmenovala Širý zákal a byla o mojí volbě nevolet a postavit se k politickým stranám týhle lízem zády, protože ty lidi to mnoho si žijou svý vlastní životy a neberou ohledy na ty, co žijou v úzovkách pod hraní. Další písnička se jmenuje Řetězec. A já bych ji chtěl věnovat Rostěvi a svobodě zvířat a všem lidem, kteří se snažili, kteří se snažili s vegetariánstvím nebo přístupem životu, který může někdo nazvat jako chudej. No, to je jedno. Já bych tu písničku chtěl jmenovat lidem ze Slovenska a z Polska, který jezdí po Evropě a snaží se být součástí hnutí, kteří se snaží být pozitivní. Já ještě, jestli bych to něco mohl, já bych tady chtěl, myslím, že tu písničku bychom mohli věnovat těm lidem, kteří byli před pár lety vegetariány nebo veganama, který do tady té doby ještě pořád zůstali. Protože já si myslím, že spousta lidí dneska přijímá nové myšlenky a hodně brzy je opouští. Málo kdo se opravdu bere k srdce. Pro spoustu z nás to může být jenom pohoza nebo něco takového. Já si myslím, že tady to je věc, která by mohla zůstat a měla zůstat pro lidi na celý život. Děkuju. Taky si chtěl samozřejmě to vám všem, protože ať už tady vystupujete samo to hnutí díl nebo kratší dobu, tak je tady vidět aspoň zájem, že vás tady ty věci zajímají. Písnička se jmenuje Čeň, Řetězec. Yeah.
Můžeme ještě poprosit trochu ty kytary do odposlechu bubeníkové, oni vůbec neslyší. Další písnička se jmenuje Forever, je vlastně jediná, který jsem napsal text já. Já jsem ho napsal z toho důvodu, že sám jsem prožíval super dětství se super rodičema a vím okolo sebe, kolik mám lidí, kteří kolikrát tady tu možnost neměli. Kolikrát prožili dětství strávený s rodičema z rozvedených manželství s tátou alkoholikem. V podstatě je to příběh holky, která byla znásilněná a která vlastně zůstala sama až do konce svého života, protože pořád psychický záberný absolutně znemožňovali navázat jakýkoliv vztah další. A já bych jenom chtěl poprosit, co tady dneska jsou, a pokud buď jednou budou mít děti, nebo se rozhodli, já nemít, to je jejich věc, aby jim umožnili prožít hezký dětství v lásce, podobně jaký jsem prožil já. Díky. To zajímá nějaký názory, kterou jsem bral, protože znáte, může říct texty a dělat je tím. My tu tu písničku chceme věnovat a věžce z Polska. Kdyby to Forever. Můj nenásilný postoj k jeho projevu fašismu. Je to moje fyzické vypití se čistě na pódiu a ne v životě. Jelikož já za sebe jsem jakýmkoliv odpůrcem násilí, když nemůžu říct, jak bych se choval v případě, kdybych byl napadený. Dajek je
písnička o fašismu, svou mluví. Poslední písnička je pro vás, pro všechny, kteří jste se zvolili na hrát kolegovní cestu. Je to od kapely, která do koho nevzem. Je to od kapely, která svýma textama, ačkoliv jsou relativně jednoduše napsaný, řekla úplně všechno. Já ze sebe a asi za kluky. Vy tu písničku tady nebudeme věnovat klukům z Kevorkia. Za pomoc, protože nám nabídne přístřeší. A ještě čestným kamarádům z kapely Balaklava. Všem lidé, kteří se podpořili. O to veliké den, kde dnej, pro vaši kondici. Doufám, že Balaklava v těchní hádce nehodlá ukončit svou činnost. No, by to škoda, je to jedna z mála kapel, který jsme třeba opravdu víte. No, já ještě vlastně neřík, co budeme hrát, je to... Já si to můžu říct, řek to? Takže je to odrych, jestli to rádio býde. Já si myslím, že tady to by mělo být pro všechny. Pro všechny ty, co pořád zůstali v hardcore, je to v podstatě taková písnička celá o odporu. Je to o odporu,
proti tomu, co se nám snaží změnit naše životy, to, co se snaží kontrolovat. Tady ta písnička je o tom, že každý z nás by měl myslet především sám za sebe, dělat se sám svoje názory. A je to písnička v podstatě o takový vlastní revoluce. Kdo znáte textafon, tak si protože je to vždycky sám. Thank you.